Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítám tě u nového videa a dneska bude takový trošičku netradiční, protože doba ojetých, lehce ojetých elektromobilů začíná pomalinku, ale jistě nastupovat a já toho chci být součástí a dostal jsem možnost být toho součástí, proto tady mám první tři Tesly, který si můžete koupit za dobrý peníze a zároveň s malým nájezdem a navíc to jsou i performancky. Takže i zábava za volantem rozhodně nebude chybět. Já jsem přemýšlel, jak tohle video nějakým způsobem pojmout, nebo tady ty video představení tady těch tří aut. Zpočátku jsem natáčel každý zvlášť a tak dále, ale myslím si, že jsem tam hodně opakoval věci, které znáte z klasických recenzí Tesla Model 3 Performance a Tesla Model 3 Standard Range Plus. Takže nakonec jsem se rozhodl všechno spojit dohromady a odprezentuju vám postupně každý to auto v jednom videu. Pokusím se být hodně stručný a jenom připomínám, že pokud budete mít o nějakýkoliv z těchto aut zájem, tak v popisku bude kontakt a pokud to auto koupíte přes moje video, tak ode mě získáváte 10 000 cashback po tom, co si to auto zakoupíte. Tak. To by byla takový základní informace na úvod a teď, co vám chci představit. První máme Tesla Model 3 Standard Range. Je to Tesla s jedním motorem, s menší baterkou, s pomalejším nabíjením a s menším výkonem, ale za 1 milion korun z DPH. Nedá se tam odečíst DPH, takže je to jakoby finální cena. Za 1 milion korun získáváte Tesla Model 3 Standard Range Plus, dostanete nějakých 250 km reálného dojezdu. Získáváte i tak na takhle malou baterku a takhle, řekněme, levný auto, extrémně rychlý nabíjení, protože tuším, že Ondra dosahoval nějakých 180 kW, což konkurenci se může nechat jenom zdát. To auto je hodně výkonný, byť to je jenom zadokolka a má to jenom jeden motor, tak po republice budete kingové, na německý dálnici ne, ale po Čechách budete fakt kingové. Tím, že tam je jenom jeden motor, to auto má nízkou spotřebu a dokážete jezdit fakt jako za halíře, doslova za halíře. A po městě a okreskách, když budete mít lehkou nohu, úplně v pohodě můžete jezdit 11-12 kWh na 100 km, což je super, protože potom 100 km vás stojí 24 korun, jo. Je to fakt super, má to CCS jako každý trojky, to znamená, nemusíte řešit žádný redukce, jenom píchnete nabíjecí konektor do auta a hned to frčí. Standard Range je hodně opomíněný auto a určitě byste si ho měli vyzkoušet, protože pokud nebudete někam do hor a nepotřebujete tu čtyřkolku a budete se pohybovat, řekněme, v rámci České republiky a bude vám stačit vlastně tady ten, řekněme, menší dojezd, a jste třeba jenom klidnější a vlastně nemáte ten budget na to, abyste si mohli pořídit ten long range, tak tady to je určitě super volba. Ten standard range je ideální vstupenka do Tesla světa, to znamená získáte ten super infotainment, získáte podporu Tesly, získáte supercharger od Tesly, jakoby tu síť, takže můžete krásně jakoby nabíjet hodně rychle a za rozumný peníze. A zároveň to auto není o tolik horší oproti tomu long range. Protože je lehčí, tak zase to má jiný benefity. Je to trošičku jiný feeling, ale to auto je prostě super a neměli byste zavrhovat ten standard range, obzvlášť pokud opravdu hledáte auto na popojíždění po České republice, a nepojedete do hor, takže nepotřebujete čtyřkolku. Další dvě auta jsou Performance. A tady ty auta jsou pekelný stroje. Opravdu, když to porovnáte s jakýkoliv spalovacím autem, tak když tomu budete takhle šlapat, tak to auto se vám za chvíli rozpadne. Ale tady to
to vám bude držet a budete si užívat každý moment nebo každý kilometr s tady tím autem a je to slast, opravdu je to slast pouštět se s tím do těch zatáček, jak to drží, jak vám to dává tu zpětnou vazbu, jo, teď prostě úplně jsem cítil, jak mi úlí ten zadek, krásně jsem dal kontra a to auto je řidičsky fantastický a musí se to zažít. Každý je za 1 370 000 minus ten 10 000 cashback. Jedno je DPHčkový, takže to je cena bez DPH a to druhý je jakoby finální cena, tam se nedá DPHčko uplatnit. Ta modrá má krásný bílej interiér, nějak na mě působila trošičku pozitivněji líp než ta šedivá, nebo co to je za barvu. To auto je určený pro lidi, kteří se chtějí bavit na silnicích. Je to ultimátní stroj na radost, má to extrémní výkon, vynikající přilnavost, extrémně rychlý dobíjení, infotainment Tesly, ekosystém Tesly, to znamená superchargery, zvládne 250 kW dobíjení. Navíc tady ty starší Tesly z tady toho roku 2019, tak mají Panasonic baterky, což některý 21 už nemají a neklesá tam tak extrémně výkon oproti těm 21 Teslám, při tom, jak se vám vybíjí baterka. Nevím, jestli jste viděli Bjorn, jak testoval vlastně zrychlení při určitých procentech, kdy to měřil normálně na Draghiho a ten pokles u těch 21, u těch faceliftovaných trojek, tak ten performance opravdu hodně ztrácí, když má nízký stav baterie. To u těch 19, u těch vlastně před faceliftových performancech tolik není a to auto vám táhne skoro prostě do 20% furt úplně šíleně. Takže tohle auto je opravdu určený pro lidi, kteří potřebují extrémní výkon, rádi se baví za volantem a chtějí si užít ten výkon na té své oblíbené okresce ideálně na okruhu. S tady tím autem můžete úplně v klidu na okruhy. Já brzo zveřejním rozhovor s Petrem, který jezdí na okruhu s Teslou Model 3 právě Performance a ten vám povypráví, jak je to auto úplně fantastický právě na tom okruhu. To auto v tým Performanceu má takzvaný track mod, kde si můžete detailnějc nastavovat, jak bude citlivá trakce, to znamená stabilizace, jak bude rozvržení výkonu, jestli 50 na 50, nebo jenom zadokolka, předokolka, můžete si to krásně nastavovat a navíc, když dáte ten track mod, tak se vám začne chladit baterka, to znamená auto se připravuje na to, že opravdu budete dávat ty hašle a tady nastartoval nějaký nafťák. A díky tomu to auto zvládne opravdu silnou zátěž po hodně, hodně dlouhou dobu. Máte tam krásný, tuším, 20 kola, u té modrý jsou ty bílý nebo stříbrný kola, který mě se osobně strašně líbí a kombinace s těma červenýma brzdičema je úplně jako topka. A to auto vám bude dělat neskutečnou radost, to vám slibuju. Takže tady máme jednu Tesla Model 3 Standard Range, pak tady máme Tesla Model 3 Performance, jedna má najeto 20 000 km a druhá má najeto tuším 30. Obě auta jsou v super stavu, u jedné trošku se zadrhávalo zrcátko, ale tím, že je vlastně to auto furt v záruce, to můžete úplně v pohodě dát do Tesly a ona vám to vlastně opraví na záruku. Takže to je jedna taková drobnost, co jsem si všimnul právě u té šedivý, nebo co to je za barvu. No a u toho Standard Range je lehce podrápaný displej. Jsou tam takový, jako, když na to hodně se zasvítí slunce, tak jsou tam vidět takový jako mikroškrábance. Nevím, jestli to někdo jako čistil drátěnkou nebo čím,
ale prostě je to tam. Co vím, tak se tady to dá celkem jednoduše opravit, ale je to tam, takže pokud je to pro vás překážka, tak jenom abyste to věděli a vlastně si ušetřili čas. V popisku najdete kontakt na člověka, který tyhle auta prodává, můžete se tam stavit na nějakou zkušební jízdu. Pokud byste chtěli nějaký support ode mě, rád vám s tím pomůžu. Rád vám poskytnu veškerý support, co se týče vytvoření Tesla účtu, převedení Tesla účtu na vás, nějaký to zasvěcení do toho Tesla světa a tak dále. Tak všechno, pokud se rozhodnete koupit auta přes tady ten můj video inzerát, ode mě získáte a zároveň tam máte ten 10 000 cashback, pokud si to auto koupíte přeze mě. Snad jsem na nic nezapomněl. Standard range je teda za 1 000 000, tam ty dvě ostatní auta, jedno je z DPH, že si můžete odečíst, druhý je finální cena, obě jsou za 1 370 000 minus ten 10 000 cashback. Tak jo, já doufám, že třeba se tady našel mezi váma někdo, kdo si chce užít extrémní výkon a uvažuje právě o takhle lehce ojeté Tesle. Každopádně, jestli byste schánili něco jiného z toho elektromobilního světa, tak samozřejmě vám taky rád pomůžu, neváhejte mě napsat, ideálně na Instagramu, tam to funguje nejrychlejc a můžeme se domluvit a pokud máte opravdu seriózní zájem, nechce tady ztrácet s někým, kdo jenom přemýšlí nebo něco takového. Opravdu pokud jste rozhodlí, že chcete elektrický auto, ale jenom nevíte třeba který, chcete poradit, přece jenom už jsem těch aut taky dost otestoval, takže si myslím, že za těch 5 let, co se v elektromobilní komunitě pohybu, si myslím, že už o tom taky něco vím. Rád vám s tím pomůžu, rád vám pomůžu sehnat vašeho elektrického miláčka a tím rozšiřovat elektromobilitu v České republice. Tohle by bylo všechno, všechny tady ty informace budete mít v popisku anebo vám je dám do prostřihu. No a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj.